Dneska máme u videa záložníka Pavla Pilíka. Pildo, jak by si zhodnotil průběh plesu klubového a zároveň i vyhlášení nejlepších hráčů v jednotlivých kategoriích? Tak zhodnotil bych to, že to tady vypadá moc pěkně, je to hezky připravený a ty všichni, co to vyhráli, tak si myslím, že si to asi zasloužili, když je trenéři jenom jakoby odhlasovali, takže si myslím, že asi takhle to mělo být. A tým tam měl 3 zástupce, vlastně Schramhausera jako dorostence do 19 let, potom Lukáše Pfeifera a za Ačko jednoznačně Kuba Navrátil. Dle tebe přece jenom si tady nějakou dobu správný výběr? Tak asi jo, že jo, určitě asi jo. A jako, když takhle to bylo vybraný, takže byl to správný výběr. Byl jsi už v několika klubech, probíhalo tam něco podobného, ať už vyhlášení nejlepších hráčů nebo klubový ples? Jo, v Příbrami jsem to zažil, tam bylo taky vyhlášení nejlepších hráčů, tam se vyhlašovali vždycky 3 nejlepší hráči a obě sezóny. A dneska máte vlastně jako A tým celkově náročný program, přece jenom kolem 4. hodiny odjezd z Malty, teďko v pozdních večerních hodinách klubový ples. Jak by si zhodnotil třeba průběh Malty? Tak průběh Malty byl hezký, já si myslím, že toho soustředění bylo dobrý, hlavně se mohli trénovat na příští travnaty, bylo dobrý počasí, takže to si myslím, že bylo výborný, než aby jsme tady trénovali -10 na Umělce. A ještě, jak ty to zvládáš, přece jenom už jsem to říkala, brzo stávání, teďkon večer ještě ples, co ty? Zatím to zvládám dobře, spíš že mám malou doma, která se na mě o týdnu těšila, musel jsem zase 7 odejít sem na ples, ale teď po víkendu jí to všechno vynahradím. Dobře, děkuju a co daří. Taky děkuju a pěkný večer.